Ahoj, děláte něco? Já jsem oprášil svůj rok, možná už dva, starý vynález na výrobu takových jednoduchých ozubů na stolní pile s obyčejným řezným kotoučem. Když jsem to tenkrát vymýšlel, tak jsem hledal na YouTube, jestli tam něco takového nenajdu a nenašel jsem. Tak jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mi případně nedali vědět, zda jste se s něčím takovým nesetkali. Já vám napovím, přípravek, který umí vlastně to samý, tak vymyslel třeba Kanaďan Matthias Vandel, který ale na to má takový poměrně složitý přípravek, který se mi ani nechtělo vyrábět, i když chápu, že potom třeba to řezání na tom je komfortnější než na tom mým, ale já jsem chtěl, aby to bylo co nejjednodušší. Ten můj máte vyrobený se vším všudy, podle mě maximálně do hodiny a jak vidíte, funguje taky a pracuje se s ním docela v pohodě. No a pak všechny ostatní videa byly samozřejmě nadepsané, jak vyrobit box joints na table saw, že jo, a tak dál. Ale všechny měli tu vadu, že buď to tam používali takový ten drážkovací set X kotoučů, který se u nás běžně neprodává a na většinu těch pil, co jsou u nás, ho ani nedáte, kdybyste si ho třeba objednali z Ameriky. No a druhý systém byl pomocí sice klasického řezního kotouče, to znamená o tloušce asi 3 mm, ale vtip byl v tom, že jste měli ty ozuby právě tlustý jenom ty 3 mm. Jo? Ozub 3, mezera 3, ozub 3. Takže když jste potom dělali třeba takovouhle bednu, tak tam těch ozubů prostě bylo 60. Což za prvý ne vždycky se mi úplně líbí, za druhý třeba nanášení toho lepidla je samozřejmě mnohem náročnější. Mně se třeba líbí, když ty ozuby jsou zhruba na výšku stejnou, jako je tloušťka té stěny. No a právě ten můj systém umožňuje velkou variabilitu, můžete si šířku těch ozubů udělat, jakou chcete, přitom je to strašně jednoduchý. Těším se na vaše postřehy a kdybych zjistil, že nic takového nikdo přede mnou nevymyslel, tak bych se potom klidně s váma o ten přípravek podělil. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.